Děkujeme Broučkům a pěvecký sbor Broučci vystřídá pěvecký sbor Lahoda. Lahoda je soukromý dětský pěvecký sbor dětí převážně prvního stupně, který vede herec, zpěvák a hudebník Zdeněk Lahoda. Zaspívají vám méně známé až možná neznámé vánoční písně a koledy. Dobré odpoledne, já také rád řeknu jenom krátce pár slov. Děkujeme Jiříčkám za pozvání na ježíškovské vystoupení, na ježíškovské zpívání a k těm písničkám, které jsou jakože neznámé, tak já vám každou představím jenom alespoň podle názvu. Tak ta první, kterou uslyšíte od dětského pěveckého sboru Lahoda, se jmenuje Panna Maria.